Nemusí říkat nic řecky, něco řekni. To je právě škoda, naopak. No. A bude to pokračovat? Takže do dna, prej. Takže do dna. Ale já musím říct, že co se týče naší třídy a naší školy, mně se o nás jako naší třídě hrozně zdá, že končíme 8. třídu. A já mám normálně deprese ve snu, že prostě se neumíte, že musíme jako provážet směr třídy, směr a jako nějaký strachy o tom, že prostě školy a my prostě to je nevyspělost. ale mám bez toho hlavně často.